Zápasy Ligy mistrů jsou za námi a nás čeká další rozebráno. V dnešním videu si shrneme vše, co se během úterý a středy stalo. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme Vilkův i můj vsazený tiket, detailněji se rozebereme šlágr týdne mezi Liverpoolem a Bayernem Mnichov, no a chybět nesmí ani oblíbený tým kola. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Rozbráno jedna z rubrik, která vás hodně baví, takže tu máme poprvý prostor taky na Ligu mistrů. Bude to fungovat hodně podobně, jak jste zvyklí z pondělních rozebrán z Premier League a díky tomu, že se ve fotbale pořád něco děje, máme nové možnosti dělat každý díl trochu jiný a něčím speciální. Jo a mimochodem na mém osobním účtu vyšel vlog z Evropské ligy, když jsem byl na zápase Slávie, tak na to mrkni, odkaz máš v popisku pod videem. Jo, je to zase trošku jiná tvorba, každopádně myslím si, že taky zajímavá a to zpracování je trošku jiný, snažíme se ten střih dělat kvalitně. Každopádně teď zpátky k zápasům a řekneme si výsledky. Lyon Barcelona 0-0, Liverpool Bayern Mnichov 0-0, Schalke Manchester City 2-3, Atletico Madrid Juventus 2-0. Tohle pondělí jsem rozebrán nedával, protože se o víkendu Premier League nehrála, respektive hrál jsem minimum zápasů, tak abych vás neochudil od tikety, tak je přidám aspoň sem. Vilkovi luxusní kurz nad 7 těsně nevyšel, já jsem naopak vsadil pouze jeden zápas a United mě proti Chelsea nesklamali, takže tentokrát u mě pozitivně. Mimochodem, pokud se u Maxitipu zaregistrujete přes nás, můžete dostat bonus až 2000 korun, jo a odkaz na registraci máte v popisku pod videem. Zároveň každý pátek děláme soutěže, takže se po plné registraci můžete zapojit i do nich a vyhrát nějaký zajímavý ceny. Hvězdou kola je pro mě celá obrana Atletika Madrid, která dokázala udržet čisté konto proti hvězdné ofenzívě Juventusu. Ale když musím vybrat jednoho, bude to Diego Godín. Líder celé defenzívy, který odehrál v obraně fantastický zápas, nikdo přes něj nedokázal projít, navíc vstřelil klíčový gol na 2-0, takže za mě právě on hráčem zápasu. Objevem tohoto kola je talentovaný záložník Lyonu Tanguy Ndombele, kterému je stále pouhých 22 let, ale v zápase s Barcelonou byl uprostřed hřiště naprosto vynikající. 5 úspěšných driblinků, 4 obranné zákroky, 89 úspěšnost přihrávek, tak tohle jsou čísla kompletního záložníka. Osobně jsem zdravý, kam jeho kroky povedou v létě, protože nevěřím tomu, že by ho Lyon dokázal udržet. Jako zklamání kola bych mohl označit celé ofenzívy jak Liverpoolu, tak Juventusu, ale pokud mám vybrat jednoho hráče, bude to Otamendi z Manchesteru City. V prvním poločase zavinil penaltu, když hrál ve vápně rukou, no a v druhém se nechal hloupě vyloučit, když celou situaci stačilo úplně v pohodě vystát, nemusel vůbec chodit do souboje, místo toho do protihráče zbytečně zajel. Ale nic z toho mě ani nepřekvapilo, Otamendi je prostě jeden z hráčů, který ho dlouhodobě kritizuju a nemá na takhle velký klub, jakým je Manchester City, v žádném případě ne na základní sestavu. Z mého pohledu je to takový horší Ramos a když řeknu něco podobného, tak ví to, že to příliš velká pochvala není. V Lize mistrů se konečně začalo používat také VAR, z čehož mám samozřejmě radost, protože jsem dlouho mluvil o tom, že je ve fotbale video potřeba a vyčistí se spoustu nejasných situací. Pořád tam budou sporné situace, ale už se zbavíme těch totálních failů. Tentokrát byly sporné především dvě situace. Prvně neuznaný gol Moraty, který padl po faulu na Chiellinho, ale osobně si s tímhle rozhodnutím nejsem úplně jistý. Jasně, byly tam ruce a dalo se to písknout, nic strašidelného to teda není a rozhodčí si to určitě v pohodě obhájí, ale takových soubojů je v zápase spoustu a úplně mi to nepřipadalo jako jasný faul, kvůli kterému by se musel už odvolávat daný gol. Jo, neříkám, že to nebyl faul, ale prostě, tak jako na hraně, hodně na hraně to bylo, no. Druhá situace nastala v utkání Manchester City ze Schalke, kde se pískly dvě penalty, ale řešila se především ta první po ruce Otamendiho. Tady za mě naopak naprosto jasná penalta. Ruka byla od těla, míč ho trefil sice ve velké rychlosti, ale z dostatečně velké vzdálenosti, takže podle mě tady není o čem, prostě rukou mohl uhnout a zabránil míči, který mohl jít do branky a ruka byla metr od těla, takže není podle mě o čem debatovat a správně posouzená penalta. Celkově mě napadlo, že bych o VAR mohl udělat samostatný video, co se pro rozhodčí mění a jaký to má výhody i nevýhody, tak pokud chcete samostatný video, napište do komentářů hashtag VAR. Hlavním tématem bylo ale utkání mezi Bayernem a Liverpoolem. Mírným favoritem byl celek z Premier League, ale na druhou stranu jim chyběl Van Dijk kvůli kartám. K dispozici nebyli ani stopeři Lovren s Gomezem a Oxley Chamberlain. Naopak se stihl uzdravit Firmino. O moc lépe na tom ale nebyl ani Bayern, kterým chyběl Boateng, Goretzka, Miller, Robben a Tolisso. Taky slušný lazaret. Co se týče sestav, tak Liverpool nastoupil v rozestavením 4-3-3, které v letošní sezóně není až tak typický a Klopp často volí 4-2-3-1 se Salahem v útoku, ale čas od času přepne zpět na 4-3-3 a většinou to bývá ve velkých zápasech, protože rozestavení se třemi středními záložníky mu dává větší defenzivní stabilitu. Bayern sestavou nějak nepřekvapil.
překvapil. Rozestavení 4-2-3-1 z hráči, které jsme čekali. Mají hodně hráčů zraněných, takže ani jsem toho nedalo příliš moc vymyslet. V prvním poločase napadal Bayern hodně vysoko, z čehož plynulo několik chyb v rozehrávce Liverpoolu a z jedné téměř padl gól. Psychologicky byli nahoře, takže částečně tahle taktika byla, aby uzemnili fanoušky na Anfieldu, protože když se tenhle stadion dostane do varu, tak je to místo, kde hrát fakt nechcete. Tímhle Bayern ukázal, že sice neprožívají ideální sezónu, ale pořád jsou top týmem, který je může vyřadit. V druhém poločase už se hráči Bayernu stáhli do středního bloku a do aktivního napadání se nepouštěli. Co jsem ale viděl jako klíčový prvek ve hře Bayernu, byl styl rozehrávky. Kovač si byl totiž plně vědomý toho, že je Liverpool extrémně silný v tlaku na míč uprostřed hřiště, kde získají míč a následně jdou do smrtících protiútoků. Pokud jste se ale podívali na rozehrávku Bayernu, tak vše tlačili přes křídla. Drtivá většina akcí šla přes křídelní prostory. Je to přirozený, protože Bayern měl sice uprostřed hřiště hráče, kteří jsou silní s míčem na noze a technicky nadstandardní, ale proč zbytečně riskovat v takhle důležitém zápase? Mnohem jistější bylo tlačit míče přes křídelní prostory, ať už se jednalo o levou stranu, kde spolupracovala dvojička Alaba Coman, anebo na pravém křídle u dvojice Gnabry Kimmich. Všimněte si, že ať už se jedná o levý nebo pravý křídlo, tak v obou případech jsou Thiago s Javi Martinezem hluboko ve středu pole, aby za sebou nenechávali příliš volného prostoru a neustále měli sformovanou defenzívu i v momentě, kdy sami útočili, ale byli už předem připravení na ztrátu míče a na situaci, ve které by se Liverpool dostal do protiútoku, což je něco, čehož se Bayern chtěl vyvarovat a proto raději nechávali jak Thiaga, tak Javiho Martineze hluboko ve středu pole, kteří byli připraveni na přerušení případných protiútoků. K tomu se vázal i tempo celého zápasu. Hráči Bayernu věděli, že pokud začnou hrát s Liverpoolem nahoru dolů ve vysokém tempu, tak pravděpodobně prohrají. Proto se do ničeho podobného pouštět nechtěli a několikrát jsme viděli situaci, kdy mohli jít do protiútoku, ale míč raději zasekli, vrátili ho zpět dozadu a podrželi, aby zpomalili tempo zápasu. Liverpool bych nějak extra asi za nic ani nekritizoval, protože nastoupili zkrátka proti zkušenému kompaktnímu týmu, který si přijel pro remízu a jejich hlavním cílem bylo neprohrát. Osobně jsem možná čekal lepší reakci od Kloppa, zvlášť s ohledem na to, že od 45. až do 80. minuty Liverpool ani jednou nevystřel na branku. Čekal jsem, že do hry pošle Shaqiriho a přejde na rozestavení 4-2-3-1, ale na druhou stranu chápu, že to neudělal. Přece jenom tohle není Premier League a je tady ještě odveta, takže ani Klopp nechtěl hru příliš otevřít a zbytečně riskovat inkasovaný gol na domácím hřišti. Zápas tedy skončil bezbrankovou remízou, takže už vám k tomu asi nic moc víc neřeknu, ale podstatný je, že se do odvety vykartoval Kimmich, takže místo něj pravděpodobně nastoupí Rafinha a do sestavy Liverpoolu se naopak vrací Van Dijk, tak uvidíme, jak se s tím oba týmy poperou a kteří hráči se jim ještě uzdraví, ale osobně už v odvetě očekávám o něco otevřenější fotbal minimálně v druhém poločase. Zápas na Anfieldu byl totiž hodně o taktice a moc fotbalový krásy jsme si neužili. Ještě než se ale dostaneme k oblíbené sestavě kola, tak v rychlosti zhrnu zápas Juventusu s Atletikem, ve kterém byl úspěšnější Simeoneho celek, který byl klasicky defenzivně brilantní, ale spíše mě zarážil Juventus, který nastoupil s Ronaldem na křídle, přestože křídlo už dávno není a je tam prostě neefektivní. Je pořád rychlej, ale už to není ten energický Ronaldo, na kterýho jsme zvyklí. Na pravém beku dostal přednost De Chilio, z mého pohledu úplně průměrný obránce, zatímco na lavičce seděl Caldara. Jeho osobně naopak považuji za jedno z nejlepších pravých beků současnosti, takže vůbec nechápu tohle rozhodnutí. A to už se mi stalo několikrát, když jsem koukal na Juventus, že prostě v základu nastoupil De Chilio. Vím, že je střídá pravidelně, nepravidelně, ale prostě hrát v takovémhle důležitém zápase bez Caldara mi přijde jako dost velký nesmysl. Především bylo znát, že jim na hřišti chybí nějaký křídlo, které by bylo schopné udělat rozdíl soubojem jeden na jednoho, takže ze strany Juventusu velký zklamání, ale k tomu, aby postoupili, musí na domácím stadionu vyhrát o 3 góly. To bude proti defenzivně hladěnému Atletiku extrémně složitý a jsem hodně zvědavý, jestli se jim to podaří, nebo se sen s Ronaldem a Ligou mistrů rozplyne hned v osmifinále. Tým kolo začneme brankářem Lyonu, který několikrát vychytal hvězdy Barcelony, celkem si připsal 5 úspěšných zákroků a byl to právě on, kdo velkou měrou přispěl k bezbrankové remíze. Na pravého beka jsem vybral Arnolda z Liverpoolu, který toho směrem dopředu sice tolik nepředved, ale na druhou stranu totálně vymazal Komana, který ho za celý zápas ani jednou neobešel a pomohl k defenzivní stabilitě Liverpoolu. Stoperská dvojice bude kompletně složena z Atletika Madrid. Jiménez s Godínem byli fantastický směrem dozadu, navíc oba vstřelili gol, takže o jejich zařazení nemůže být vůbec žádných pochyb. Stejně tak levý back bude z Atletika tentokrát Felipe Luis, který naopak udržel klidného Dybalu a nedovolil mu vůbec nic. Směrem dopředu nějak extraktivní nebyl, ale to po něm ve finále ani nikdo nechtěl a svou roli odvedl bravurně. Do zálohy jsem vybral Javiho Martineze, který pevně držel střed hřiště proti Liverpoolu a společně s Thiagem by se dalo říct, že vyhráli souboj uprostřed hřiště. V týmu kolem bude dělat kolegu Ndombele, o kterém jsem už mluvil v rubrice Talent kola. Na pravém křídle nesmí chybět Messi, který si sice gol ani asistenci nepřipsal, ale byl u všeho, co si Barcelona vypracovala. 5 úspěšných driblingů a 6 vytvořených šancí jsou naprosto fantastická čísla.
Bohužel jeho spoluhráči z toho nic vytěžit nedokázali a v koncovce se nedařilo ani samotnému Messimu. Post ofenzivního záložníka zaujme Kevin De Bruyne, který ovládl střed hřiště a ničil obranu Schalke jedním útokem za druhým. Na levém křídle dostane prostor Gnabry, který sice v zápase nastoupil napravo, ale jemu je prakticky jedno, jestli hraje zleva nebo zprava, na obou dvou křídlech je vynikající. V Arsenalu sice šance nedostával, ale teď v Bayernu ukazuje, že v něm talent je a právě on byl nejnebezpečnějším hráčem Bayernu, který se nebál udělat kličku, obejít proti hráče, jako jeden z mála hráčů udělat rozdíl soubojem jeden na jednoho. V útoku příliš velká konkurence nebyla, ale nakonec mu upřednostnil Aguero z Manchesteru City, který vstřelil úvodní gol zápasu proti Schalke. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a v neposlední řadě na mém osobním účtu vyšel vlog z Ligy mistrů, který jsem zmiňoval na začátku. Je to trochu něco jiného, než jste zvyklí tady, ale snažím se tu kvalitu posouvat výš i na druhém účtu, dělat to nějakým způsobem zajímavý, tak snad se vám to bude taky líbit. Je to udělaný zajímavým stylem, že by to mohlo být fajn. Odkaz na to video máte v popisku pod videem, tak na to mrkněte. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.